prodala veřejné parkoviště soukromé firmě. Veřejné parkoviště, které roky sloužilo školce. Mně to stačí. No, Proč to prodala? nevím, nebyl jsem, v kterém roce se to prodalo, pane Zvoníček, nebyl jste tady asi ještě v zastupitelstvu. Bylo to, když se odešel z obce. No, je to parkoviště Je to tady. akce paní Mikočkové, předtím to říkala, pane starosto, je to pravdenkrát účteven. Nicméně paní Mikočková to není dneska. To nevadí, jsou tu její parťáci, je to zastupitelstvo, je to prostě odpovědnost obce. Prodala obecní parkoviště. Musí vždycky rozhodnout zastupitelstvo, že? Takže asi to není jenom z její hlavy. Bylo to rozhodnutí zastupitelstva, že jestliže si myslíte, že bylo špatné, můžou dneska s tím nic neuděláme, že? Parkoviště je prodané, já jsem vám to říkal. Že, ať je to špatné rozhodnutí třeba podle vás, tak teďka těžko hodne si to parkoviště vykupovat zpátky. Co si o tom myslí ostatní, kteří chodíte do školky a pak zastavujete, když se to tam zabrana je? Ráno to tam je hrůza. Já se tady pán... Nejde to kvůli, pane starosto. Jenom kvůli tomu, že před chvíli jste říkal, že už je to pozdě řešit, že už je to hotovo. Ale tak dneska se právě řeší to, co se má vyřešit, a ne? Že vy tady dneska zvednete ruku 8 a odhlasuje, že bude území takový, jak je a hotovo. Ale dneska tady máme pracovní návrh územního plánu a... Pracovní návrh ten byl před roku 20 byl taky. No a dneska toto je, jsme v roce 2015 a toto je územní plán, ve kterém to je stávající územní plán obce, který mají možnost všichni občané znát, protože byl na obci, jsou do něho zapracovány změny, které prošly zastupitelstvem. Jediné, co tam je, tak je ten vesník, který, jak říkala původně paní Prasličáková, byl celý v zastavitelném území nebo v té územní rezervě. Navrhli jsme tady ty 2 plochy v tom vesníku, že by se tam mohlo stavět ještě. Je to ale návrh, to není jako dogma, že to tak musí být, pokud se většina zastupitelů shodne na tom, že to tak nebude a bude to jinak, tak to bude jinak. Jo, od toho tady ti zastupitelé jsou. Prosím vás, protože čas letí, tak já bych asi navrhnul nějakým způsobem hlasovat. Já ještě mluvím, pane starosto. Tak to víte, pane Zvoníček. To není paní starostka bývalá, ptá se ostatních zastupitelů. Krčmář, Mézl, kteří jste u toho byli, jak je to možné, že se prodali veřejné parkoviště? Jak je to možné? Vám to nevadí, že tam dneska není kde zastavit? Že tam je ráno dopravní hrůza? Vám to nevadí? Za to musí být někdo zodpovědný. Se omlouvám, já jsem tam zašel až především, že se pane Zvoníčku požádal. Projednáváme územní plán a nechme tyto věci, jako co prodali někdy na jednání někdy jindy, protože to bychom se už nedostali vůbec nikam a chceme potom jít domů někteří. Takže vás poprosím jenom, nechme to teď na územním plánu, tak jak pan starosta tady řídí, a tu konkrétní poznámku, co se týká prodeje nějakých nemovitostí, které proběhlo v minulosti, nechme na jindy, nebo si to vyřešte přímo na obci. Asi to tak opravdu jdeme, pane Zvoníček, protože máme toho hodně ještě a to bychom nestačili dneska vyřešit. Prosím vás, takže ještě pan tady to pomohl. Nejsem schopný vám to říct asi úplně přesně. Je to v souladu s pravidly jako republice, nebo? Je to projednávám územní plán, ale myslím si, že je to v souladu s pravidly, protože... Zveřejní všechny body toho, co tady zastupitelstvo projednává nějakou dobu dopředu? Není tam nějaký časový údaj? Prosím vás, z pohledu legislativy veřejnost je většinou v tom procesu to odkázána až po tom odevzdání toho územního plánu, toho vlastního zpracování se zúčastňuje samozřejmě obec, zpracovatel, pořizovatel, případně nějakých problémů samozřejmě kontaktování někteří vlastníci, kteří vlastní nějaké významné pozemky, na kterých jsou umísťovány ty největší záměry, ale ten vstup té veřejnosti do toho, aby se k tomuto územnímu plánu mohla vyjádřit, je vlastně v průběhu projednávání. To znamená, podle teďka novely stavebního zákona do tohoto procesu můžete vstupovat hned po odevzdání územního plánu, kdy probíhá takzvané společné jednání a následně po tom prvním kole, které je především zaměřeno na to, aby se k tomuto územnímu
orgány státní správy, tak můžete se už v tomto kole k tomu vyjadřovat i vy připomínkami nebo námitkami. A to hlavní projednávání z veřejnosti je potom to druhé kolo, které následuje po úpravách územního plánu po společném jednání. Tak se svolává veřejné projednání z veřejnosti, kde se opět máte možnost k tomu územnímu plánu vyjádřit, dát své písemné připomínky či námitky. Z hlediska potom toho projednávání, při tom veřejném projednávání, z hlediska té praxe, to veřejné projednání nemusí skončit pouze v prvním kole, když to řeknu takhle sportovně trochu, ale těch kol veřejných projednání tam může proběhnout několik. Bude to samozřejmě záležet na tom, jak jako vy jako občané se k tomu územnímu plánu postavíte, kolik bude vzneseno připomínek a jaké se případně navrhne řešení z hlediska toho vyhodnocení těch vašich připomínek, především ze strany pořizovatele a obce. Ale tady to evidentně zajímá spousta lidí, i když to bylo svoláno takhle na poslední chvíli, jasně, tady ten bod, tak je tady jako hodně lidí, si myslím. Samozřejmě to je určitě důležité a já bych naopak řekl, že je dobré, že vlastně obec vás oslovila jako občany už v rozpracovanosti územního plánu. To se relativně standardně dělá málo kdo. Tak by to napsali do programu. To tak vypadá, no. Oni lidi nechtěli tady. Tady, jestli můžu tady k tomu, tady bych se trošičku nezastala, ale tak trošku zastala i vy, protože minulý den na pracovním zastupitelstvu jsme tady tohleto projednávali a řekl jsem, tohle to půjde do Zlína, tady ten návrh a Zlín řekne, které lokality vyloučí a které ne. A my jsme chtěli, aby jsme si to řekli my zastupitelé, tak proto ten bod se už nestihl od té středy dát na ten program, takže tady trošičku došlo k takové rovnice, bych řekla, ale my jsme chtěli, jako za nás, za naše uskupení jsme chtěli, aby jsme si to projednali tady na zastupitelstvu, aby nám Zlín neurčoval, co máme vyřadit a co nemáme vyřadit. Tady je chyba, že se svolává, tady bych trošku si... Tady se svolává pracovní zastupitelstvo, které ze zákona vlastně máme nějakou zástupnou demokracii, že od toho jsou volení tady ti zastupitelé, aby zastupovali občany. Myslím si, že jednoduše projednávat v pracovním zastupitelstvu v užším kruhu se mi pracuje nejlépe se zastupiteli, kdy si můžeme skutečně vyříkat všechno a na to veřejné projednávání potom přijít jakoby s hotovou věcí, na které se shodneme většinou. A já si myslím, že na tom pracovním zastupitelstvu jsme se de facto shodli tady na tom, že projednáme ten vesník tady za účastí jakoby občanů. Já jsem chtěla ještě říct jednu věc, že všechny ty lokality, které jsou tam navržené do nového územního plánu, prošly vždy schválením zastupitelstva. To, že dneska tady sedíme jenom z toho důvodu, jak pan architekt řekl, Zašová má nějaký určitý koeficient zastavěnosti a ty žádosti ten koeficient převyšují. Proto víme, že některé ty parcely prostě jsou buď naddimenzované, anebo že jsou z nějakého důvodu prostě neodůvodnitelné. Není pravdou, že to, co si zastupitelstvo tady řekne, že projde. Vždycky o tom bude rozhodovat krajský úřad, vždycky o tom budou rozhodovat dotčené orgány státní správy. To zastupitelstvo to je jenom původní, jak bych řekla, takový prvotní předčlánek toho dalšího projednávání. Protože pan architekt má některé ty parcely vytipované, nebo některé ty lokality vytipované, které opravdu jsou těžko odůvodnitelné, proto tady pan starosta chtěl, aby vlastně byli sezváni tady ti žadatelé, aby vlastně on jim to odůvodnění, nebo aby on jim řekl zdůvodnění, proč si myslíme, že ty lokality prostě neprojdou. Jo, ať už je to špatná třeba, já nevím, dopravní dostupnost, nebo tak, jak naznačil, nejsou tam třeba inženýrské sítě a tak dále. Takže o tom by se to zastupitelstvo mělo, kromě toho vesníku, o kterém si myslím, že by se mělo hlasovat, dále by se mělo hovořit asi jednotlivě o těch větších parcelách, kde si myslíme, že z nějakého důvodu na tom krajském úřadě nebo na těch dotčených orgánech státní správy prostě neprojdou. S vesníkem už nemusíme na ten kraj čekat a můžeme hlasovat o něm přímo. Takže myslím si, že to mohli přistoupit k tomu hlasování.
Mravlavý peníz. Pro nekoho. Ale proč mravlavý peníz? Když nebudu hrát normální spekulace s pozemkama, tak už jenom obyčejné laické počty mě řeknou, navýší se tady počet obyvatel, zvedne se automaticky mzda starostovi a i místo starostovi. Ale to je na okraj. Druhá věc, jako co mě víc štve, já jsem to tady přes chvilku dával v Ivetě, vytáhnul jsem si program lidové strany, kde se jasně píše o těchto bodech. Takže buď to teď v tomto okamžiku pro vás, tady toto je cár papíru, protože papír znese všechno, a vy nemíníte vůbec brát potaz vaše volitele, nedovedu si tady toto představit. Takže rád bych, kdyby Iveta členům lidové strany ve zastupitelstvu dala tento volební program, aby si dali pauzu, aby si ho přečetli a znovu si nechali projít hlavu, jestli opravdu hlasuju podle vašeho volebního programu. Děkuji vám, pane Malíku. Musím to reagovat, jakože osočovat někoho, že tady na to už mě to mluví. Dílo s dovolením. Já bych na to možná reagoval Milane, myslím, že řečíš dobře, ale na špatném hrobě. Protože v našem volebním programu jsme tohleto samozřejmě měli. Na posledních několika schůzích výborových jsme se o tom bavili. A závěr našeho výborového jednání byl jednoznačně v tom, že navrhneme, respektive podpoříme vyřazení vesníků z stavebního, ze zastavovacího plánu. Takže jsme, si myslím, celkem kompatibilní s tím programem. Takže nás tady nemusíš osočovat, jo? Štěpáne, rozumím tomu správně, že podpoříte spolu. Ne, my jsme se domluvili na výboru, že... My jsme se domluvili na vyřazení celého vesníku. Celého vesníku, děkuji. Ano, prosím. To neznamená, že potřebujeme stavební místa nové. Zájem o stavení tady je. Do Zašové lidi chcou se stěhovat, tak nemám... No, nejsou to vyloženě cizí lidé. Jsou to lidé, kteří si tady našli manželky nebo přítelkyně a chtěli by tady bydlet. Jakoby ten zájem tady je a ty žádosti chodí. Zase, já říkám tomu, toto je pracovní návrh. To byl návrh nějaký, který vzniknul na spolupráci mezi obcí, projektantem a je to věc, o které máme jednat teprve. Toto není dogma, že tak to musí být. Pokud ta vůle není, jak už řekl Štěpán, z naší strany ta vůle není se to podpořit, ze strany nezávislých taky ne, tak myslím si, že zbytečně prodlužíme tu diskuzi, pojďme hlasovat a ať se posuneme dál. Takže prosím vás, teď nevím, jak to mám teda hlasovat. Chcete to vyjmout, vyloženě budeme hlasovat rovna o celé té lokalitě, že prostě nepodpoříme ani Lesničku, ani Devítku a my jsme teda na výboru řekli, že se to vytáhne i ten druhý názor. Takže prosím vás, tak nechám hlasovat. Pan magistr Krčmář ještě chce to. Takže vážení občané, dobré odpoledne. Přidal jsem se zase o slovo, protože by to mohlo vypadat, že sdružení, které taky kandidovalo ve volbách, tak nemá co k tomu říci. Mluvili tady v podstatě dvě strany. Já jenom heslovitě, stručně nebudu to rozvádět. Vrátím se k tomu, co už tady bylo, nebo co vyvolalo nějakou tu fámu, že je neprodatelné. Bylo tady řečeno, že 2007 nebo tak nějak byla vlastně stavební uzávěra. Nevím, jestli takhle v tom roce bylo. Jo. Od té doby, do roku 2010 jsem nebyl zastupitelem, to bylo jedno období, ale od té doby jsem nezaznamenal nikde, že by někdo požadoval masivní výstavbu tady v této lokalitě. Mluvilo se o tom, že je tam stavební uzávěra, že je to zatím, ne že výjimka, ale že se tam stavět nebude. Najednou vyplynuly nějaké fámy o tom, že nové vedení, nové zastupitelstvo, noví členové zastupitelstva chtějí z této lokalitě udělat satelitní městečko. Sám za sebe můžu říct, že nic takového z mé strany i z další strany nebylo. Jo.
Jenom tady byl ten otazník, jak dlouho tato lokalita zůstane jakoby nevyužitá nebo využitá. To je jedna věc. Druhá věc, i já sám mám někdy dost velké dilema, jestli obec má mít pozemky k prodeji a disponovat něma, anebo jestli se je má zbavit pozemků. Protože když je má a neprodá je dobře, tak je to špatně. A když je má a prodá je dobře, co se taky stalo, tak zase se zeptají, a co z těch peněz bylo? No tak co z těch peněz bylo? Kilometr chodníků, veřejné osvětlení a další věci. To jako prostě jsou to obecní peníze. Takže ať máte nebo nemáte pozemky, vždycky ta obec není tím hlavním podnikatelem, aby dokázal vždy udělat to tak, aby vydělávala obec. Ano. Takže já mám ten problém, jestli se zbavit všeho, obec bude mít klid, a pak občané mohou stavět pouze na soukromých, jestli některý soukromí prodá nebo neprodá. A nebo mít něco a potom dochází k tomu, co tady teď slyšíme a vidíme, že zastupitelstvo, ať toto nebo budoucí a další budoucí, bude obvinováno z toho, jestli to prodalo dobře nebo neprodalo dobře. Ten problém tady bude vždycky. Další poznámka, když se tam mluvilo o tom, že se má stavět dolní části obce, já jsem nezaznamenal, že by dolní části obce obec vlastnila nějaké pozemky. Aby tam mohlo být řečeno stavme tam. Tam jsou soukromé pozemky a je na soukromnících, jestli to prodají, nebo teda dají svým dětem, nebo jestli to prodají. Ale obec tam nějaké možnosti nemá. Takže ta myšlenka, aby jsme nestáli na té vrátké noze a nahoře jsme měli ten velký trichtýř, trošku prostě má tu smůlu, že tam vůbec nemůže, nebo nemá. Aspoň já si neuvědomuji, že by tam neměl. Takže myslím si, že tady vzniklo během toho období až zbytečně moc nějakých fám a nějakých zaručených zpráv, nějakých proslýchání se a šeptant a podobné věci, že nestály na pevných nohách. Akorát se vzbudil dojem a občané samozřejmě na to slyší a proto dneska je taková tady účast. Jedna vsuvka jenom, teď se zeptal na pana Zvoníčka, proč se prodalo veřejné parkoviště, jmenoval moje jméno pana Mézla. Byli jsme pouze 2 jména z 15, takže není to o těchto jménech, ale je to o tom, že zastupitelstvo rozhodlo a na druhé straně jsou tam dneska vybudovány parkovací plochy, které tam v takové velké míře nebyly. Nesouhlasím s tebou. No, to je právo každého jistě, ale vždycky, když se řeknou 2 jména z 15, tak to vypadá, jako kdyby ti 2 nebo 3 rozhodovali o tom, co rozhodne většina a to je 8. Tak to je jenom vsuvka taková, aby občan si nemyslel, že ten, který je třeba nový, že tato 2 jména rozhodovala o tom, jestli to tam bude nebo nebude. Jinak, co se týká toho vesníku jako takového, je tady návrh to vyřadit kompletně, to znamená tak, jak tam leží a běží, anebo se může ještě uvažovat o tom, že třeba jedna z těch územních rezerv, to znamená ta menší, by tam mohla zůstat, ale též ale já jenom říkám, když si to vezmete, máte tam 4 lokality, 8, 9 a 2 územní rezervy oddělené tady tím poldrem. No. Takže já jenom říkám, že to má 4 možnosti. Můžeme jednat o 8, můžeme jednat o 9, můžeme jednat o severní části územní rezervy, o jižní části územní rezervy. To klidně můžeme. Ano. Já vím, že vy zastáváte to stanovisko, ale já mám to jednoduché právo říci, i takhle můžeme hlasovat. Můžeme hlasovat 4krát a 4krát projde, že se to vyloučí. Já jenom navrhu demokraticky říkám, co by se mohlo. Jestli navrhne starosta, že budeme hlasovat jako celku, tak bude hlasovat jako celku. Já v tom nevidím problém. A nevidím taky problém v tom, že kdyby se hlasovalo 4krát a 4krát to bylo zamítavé a se to vyřadilo, tak to bude stejné. Jako, já nejsem který prostě se bojí nebo nejsem komunikativní, já teď s každým budu komunikovat, jenom říkám, že i tohle to je možné. Nic víc, nic míň. Je možná i na Děkuji.
Krčmářovi mám představu, který jste vyjádřil, co říká pan ředitel ohledně těch plánů. Já myslím, že bez těch plánů se nepozbíralo v roce 2008 těch 355 podpisů. A co se týká, tak samozřejmě my jsme proto, aby se hlasovalo o kompletní vyjmutí, tak jak to cítí občané. Děkuju, nicméně myslím si, že když, jak říkal pan ředitel Krčmář, když budeme hlasovat po jedné lokalitě, tak víc se nepokazí a dopracujeme se k výsledku tak jako tam. Takže chcete něco, pane ředitel? Jen technickou poznámku, je tady návrh hlasovat o tom jako celku, ale já jsem nedal návrh hlasovat jednotlivě. Já jsem to říkal jenom, že se může tady vzniknout tento názor a může někdo to dát jako hlasovací podnět. Já jsem ho nedal, já jsem to jenom zmínil. A reakci jsme viděli, ale proč bych tohle to nezmínil, to není žádný nic proti ničemu. Jo? Takže zatím jeden návrh hlasovat o celku, jestli bude někdo jiný návrh, klidně to dá. Můžu mít k tomu prosím dvě poznámečky? Jenom se zeptám pana Dubiny, ten suchý polder a ten přístup k němu, ten tam vznikne, ať se děje, co se děje. To je, ten plán prostě zůstane a je tam. Možná bych stál za to, tady padlo, jaký je procesní postup při tom schvalování územního plánu. Možná bychom k tomu mohli přiřadit i nějaké výhledové data ve smyslu tom, kdy přijde na řadu nějaká veřejná debata s občany, kdy přijde na řadu jo, ať tady máme jakousi představu rámcovou, kdy to máme hotovo, to znamená, jaký čas bude na diskuzi a tak dále. Bohužel tady na to nejsem schopen odpovědět, protože to, co jste zmiňoval, je v gesci pořizovatele a to je paní Janušková vlastně Mezříčí, takže k tomu by se musela vyjádřit ona. Tady v této otázce nejsem schopen poskytnout podrobnější informace. Ten proces má toho projednávání svoje lhůty, které jsou dány ze zákona, ale bohužel pokud jsou ty projednávací lhůty, jako že se musí dodržet, jsou tam nějaké lhůty na odvolání, velký čas zabere potom pořizovateli vyhodnocení připomínek po společném jednání a po veřejném projednání. Tam opravdu nejsem schopen vůbec říct nějaký časový limit, kdyby to mělo být zpracováno, protože může se stát, že se odvolává, pořizovatel může být zavalen prací, když to řeknu takto, a samozřejmě tam to teda nelze odhadnout a z té praxe, kterou mám, tak to trvá minimálně 2 měsíce a může to trvat i 3/4 roku. Po společném jednání vyhodnocení připomínek 3/4 roku a po veřejném projednání tam většinou už těch připomínek bývá mít, tam to třeba může být půl roku. Ale jsou případy, i kdy to není vyhodnoceno ani po roce, ani po 2. Ale ty jsou jako stávají se takto. Není to pravidlo samozřejmě, ale ty územní plány, kde se to stalo, tak jako ze zkušenosti víme, že ta možnost tam je, že se to může udělat. Nicméně, tomu dobře rozumím, tak jsou to zákonem dané lhůty a ta veřejnost by to měla dostat včas na vědomí, kdy to projednávání bude. Takže byl tady, jestli už není do diskuze, tak bych nechal, protože byl tady návrh hlasovat o vyjmutí celého vesníku. Pan ředitel Krčmář se ptal, jestli, nebo ptal se, jestli je jiný návrh hlasovat nějak jinak. Paní Glumina. Ještě paní Volková, prosím. Já bych ještě znovu doplnila k tomu vesníku ty paměti, protože se ta orná obecní půda, které jsme si zavázali, že ji nebudeme už... Já bych možná teďka hlasovala o tom vesníku a pahrobky jsou další lokalitách zásadní. To jsou schválené, ale oni bylo ta revokace, tak Jo, no dostaneme se k tomu. Hlasujeme nejprve o vesníku, až půjdeme stejně jakoby tu po ploše. Takže dávám návrh na usnesení takovýto. Kdo je pro, aby celá lokalita Vesník byla vyjmuta ze zastavitelných ploch územního plánu Zašova? Kdo je pro? Včetně té územní rezervy. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
prosím o slovo. Vás se pro, takže nás bylo víc pro tom. Takže 11 na 1 se držel. 11 bylo pro a 1 se držel. Vlastník se vydal. 11 a 1. Takže prosím vás, tak vyřídili jsme ten lesník, pojďme teda na další lokality, tak budeme postupovat asi, protože v červené nemáme ty podklady, tak to můžeme jednat. Obecní pozemky, ano, správně, znamená ty obecní pozemky. Takže my tam máme tu lokalitu těch daňků, pane Dubína, to je... My už nemáme žádné obecní pozemky. A tam těch daňků, ta je schválená, říkám, to je ta pár statistická. To je ve schválené, to se nevěděl. To znamená, že když to bylo schváleno jednou, tak by to teďka bychom mohli vyjmout jakoby z toho územního plánu? Jedně? Halo. To znamená, některé ty zastavitelné plochy byly zapracovány změnou, schválené na základě změny a samozřejmě je tam otázka toho, že v některých případech ti vlastníci pozemků si to hradili finančně, takže tam by se mělo přistupovat k tomu velice citlivě. A tento pozemek to je vlastně desítka? Desítka je obecní, takže je to schválená plocha. Nicméně, můžete to přečíst, pane Dubina? To znamená, že teďka, když jsme si to vůbec vyjmuli jakoby ze zastavitelné plochy, tak si způsobíme de facto náhradu si nedáme samozřejmě. Prosím vás, takže to tady je tady do diskuze, prosím vám. Já vám něco řeknu, chodím do kostela, jo? Jestli si někdo zamýšlel nad tím, co se způsobí, to je démon, jako kostel, to je zašovská prostě rarita. Vy, jak tam spustíte tu zastavbu, už teďka, když se otevřou dveře v kostele, to je hruza tam stát vzadu a ten prach, co jde dovnitř, to se nedá. Teďka si dovedete představit, už teďka je to tam problém veliký. Teď se má malovat v kostele a zároveň, tak já nevím, jestli mám dávat přispívat na malování, ale zároveň tam se nedá dýchat, jako když je zavřený kostel. A to je hluk a i při různých obřadech smutečných, nebo něco tam být. Vůbec kolem toho kostela vůbec nemělo vůbec už taky toho tam. To je hruza. Hruza už teďka. Já nevím, kdo tam si to všímá, já si to velmi dobře všímám, protože tam chodím pravidelně. A je to neštěstí. A prostě je to holé neštěstí. A už z toho důvodu, jak se tam zabetonoval celý ten hřbitov a udělala se ta cesta nebo něco, ta voda, to je zároveň tam udělali do kostela. Toto jsem nikdy neviděl, aby před zašovským kostelem, jak začne větší voda, se museli dávat zabrany, pískové zabrany. Staří, co to postavili, byl tam takový schod. Teďka je to... Já bych už to byl. Nechtěli si to dobře pamatuju, takže... Ale teďka, jestli to tam povolíte kolem takové zašovského něčeho, tak to je prostě, to je už vrchol. Pan má na mysli konkrétně tady tu zástavbu, asi která je navržená teďka ta nová, tato a
i vlastně tam dávám. Takže ta 13 to jsou soukromé určitě parcely, které jsou schválené. Ty jsou územní plány, ty těžko můžeme asi vyjmout, protože se to dokonce neplatí ti lidé, ale... A ta bez čísla, to je co za lokál? Ta desítka, tak to je úplně... Ta bez čísla, ta špičatá investice, tak to je teďka nově tam dána. To jsou většinou farní pozemky a to jsme projednávali s panem Pářem, který měl... Takže konstance bude ničí si, fara bude ničit. Já nevím, jestli to jako ti lidé, jsou tam tolik kostelů, jako tam, jestli to vůbec vnímají, co se děje. Laďo, prosím tě pěkně, to, co ty říkáš, ta parcela bez toho čísla, zase to už je územně schválené dokumentace už možná, já nevím, 15 roků, jo? A pokud vím, tak teďka se ta lokalita zmenšila a zmenšila se vlastně na úroveň toho ochranného pásma vysokého napětí. Ona, ta lokalita se zmenšila. A nechala se tam jenom z toho důvodu, ano přesně tak, ona byla téměř až po ten hřbitov, jo, až tomu hřbitovu. Zmenšila se z toho důvodu a nechalo se tam z toho, protože jsou to farní pozemky. A pan starosta jednal s panem farářem a říkal, že ty pozemky by se někdy v budoucnu mohly prodat a peníze by byly na opravu kostela. Takže především by jako farní... Možná pan farář, jak je hodný nebo něco, ale to nevnímá, on to nevnímá, jako, rozumíš? To je, ti lidé, co to vnímají, jako, by to měli říct. Já akorát se divím tomu, že roky a roky jsou tady schválené prostě někde nějaké pozemky a najednou vy se bavíte o jejich vyloučení. No takže to vlastně má vydat. Proč jste nepřišli na ta veřejná projednávání tenkrát, když ty lokality se schvalovaly? Já jsem na obci 17 roku a ani na jednom veřejném projednání se nikdy v životě nikdo nezúčastnil. Nikdo, ani ona. Takže vlastně se nemáme o čem bavit, jako v tom případě. To já neříkám, že se nemáte o čem bavit, máte se o čem bavit, ale spíš mě překvapuje, že vlastně 17 roku, co jsem na obci, se schvaluje územní plán, ale nikdy to nikoho žádného občana nezajímalo. Tady je ta situace, pan Hajdar se hlásí. Já bych navrhoval, jak jste říkal, úplně číslo po číslo, jestli nám Prastičáka můžete říct, jestli to přežlome, budu si představit na 11 nebo vlastní v podstatě dlouhoká podle společnosti, tam asi nikdo nic neudělá, protože, jak říkal, pan Bubina musel by se jim vyplatit za ty cesty a Tam jsou vybudované inženýrské sítě a všechno. Česko určitě nejde vás. Číslo po číslu, řekněte nám. Já jsem měl takovou představu, a opravdu to tak dělíme, protože nedostali jsme se asi dál. Takže, ano, pardon. Ještě stačí, jako kdybych mohl říct, Staňko, změnuje život. Jo, i tak prostě dneska budeme hlasovat, nebo budeme schvalovat revokací Teslského vodovodu, tak se jich dostáváme prostě k těmto pozemkům. No, dobře, jsme tam už prosím, takže pojďme ještě já bych chtěla, já se omlouvám. Paní Prastičáková, já jsem to tady nechtěla vytahovat, celých 8 roků to držím v sobě. Když jsme se před 8 roky s Milanem Malíkem a Broňkem Čáněvým byli u vás dotazovat na vesník, tak jste nám zatajila dokumenty, které byly veřejně k nahlédnutí, kde řečíme měli veřejně nahlédnutí a vy jste nám je zatajila. To je vaše veřejné projednávání, veřejné ukazování občanům, jak se projednává vesník. Milá paní Pavlíková, veřejné projednávání je to, že se vyvěsí veřejná vyhláška na úřední desku obce Zašová a každý z občanů může na to veřejné projednávání přijít. Takže prosím vás pěkně neosočujte. Já vás neosočuji, já říkám pravdu, my jsme tenkrát za vámi přišli do kanceláře, vám ten dokument ležel na stole, jste nám okopírovali jen papír a šperku a 26stránkový dokument, který měl výsad na úřední desce, který byl veřejně k nahlédnutí, jste nám neukázala. Až ve Valašském Meziříčí jsme se na něho museli dotazovat. Já bych to asi zpětně neřešil, tak ty věci opravdu pojďme lokalitu po lokalitě. Takže pane Dubina, možná, já bych asi od zhora teda, jestli můžeme to říct. Od vrchu, tady toto všechno je jasné, je tam jednička, někde jednička. Aha, vlevo, tady trošku níže, nebo počkej, to ukážu dobře. Jednička, ta někdo to má, prosím tě, tu jedničku. Tady, jak mám to červené číselko, či... Schválený územní plán, Mládek Lesík 2, taky schválené, 3 taky schválené, 4 tam je to automatické. Bohužel. No, návrhy jsou různé. Tu 4 neuděláme, asi už taky 5.
Pětka to je teďka v zadání. Pětka je teď v zadání, to znamená, že... Pětka, šestka je v zadání. Pardon? Má někdo tady k tomu nějaké připomínky k té pětce, šestce, prosím? Pan Hajda? Nezaspala, ty to dobře ví, že nezaspala, protože jsou to soukromé pozemky. A na soukromých pozemcích si ten vlastník dělá, co uzná asi za vhodné. A protože tam nechtějí mít průjezdnou cestu, tak tam navrhli pouze chodník pro pěší. Děkuji. Já bych, jak správně řekla Stanka, jsou to soukromé pozemky, proto by možná, jestli jsou to ti vlastníci, chtěli se k tomu vyjádřit. Ono vlastně tak toto ve schváleném územním plánu není asi a je to požadavek vlastníků, že? O zastavení té plochy. Takže prosím, pane Mata. Další jednání, jak se s tím uvidíme, a to bude tak zbytečné, takže pokud by to dopadlo, že bude i jak tady bude ta lokalita schválená, tak tam ta komunikace bude vybudována. To znamená, že tam plánujete výstavbu rodinných domků s tím, abyste tam zbudovali jiné městské sítě. Tady toto vlastně je vaše, ne? Je to zakreslené tady na parcela. Dobře, děkuju. Nevím, tady asi budeme muset se zastupitelé rozhodnout, jestli podpoříme toto v celém rozsahu, nebo navrhneme nějaké snížení ještě se... Jo, pane Jemíček, já jsem vám nevěděl. Ano, prosím. Co se týká té části spolní šestky, tak to vlastníme my a tu komunikaci máme vlastně už 6 roků na území po zástavu. Komunikace tam byla řešena jinak, ne tak, jak to bylo. Přišlo nám logické, když tam vlastně je dotažena jak dopravní infrastruktura, tak technická, tak to je celek, který to jenom doplní. Děkuju. Nicméně, pokud tomu dobře rozumím, tak ten návrh od pana Hajdy třeba byl takový, aby se to zarovnalo jenom podél té cesty a nechalo se tady
větší plocha té zeleně. Byla by taková varianta, pane Budina, třeba schůdná, nebo varianta několik. Takže ano, ještě pan Fanfla. Já si myslím, že z hlediska toho, že by tato lokalita byla jakoby napadena nebo připomínkována ze strany dotčených orgánů, je minimální. Důležitou vlastností této plochy je, že navazuje prakticky přímo na stávající zastavěné území, případně na tu zastavitelnou plochu číslo 6. Jedním z požadavků těch nadřazených dokumentací je při návrhu těch rozvojových ploch udržet kompaktní zástavbu toho sídla jako takovou, a tady vlastně relativně tento požadavek plníme. Jakoby nerozvolňujeme tu zástavbu extenzivně do volné krajiny, ale udržujeme ten kompaktní tvar, a ten je důležitý především z hlediska toho, že tady vlastně můžete velice ekonomicky vybudovat i sítě technické infrastruktury, krátké přípojky, krátká komunikace a tak dále. Děkuju. Můžu ještě mít dotaz? Tam se tak paní Borstičová zazněla připomínka, že by vyvolala 4. Bych chtěl vidět proč. Děkuju. Soukromí. Prosím vás, takže budeme hlasovat. Pán Krčmář, pardon. Já bych chtěl ještě jednu takovou věc se zeptat, jestli zastupitelstvo chce hlasovat o každém pozemku, který nevlastníme, to znamená o pozemcích soukromých vlastníků. My jsme na tom pracovním zastupitelstvu se bavili i o tom, že je to z naší strany možná i velký zásah do soukromých práv těch vlastníků, že bychom mohli tyto věci nechat, jak se říká, na té vyšší moci. Znamená, ať to posoudí nejdříve všechny ty orgány, které k tomu mají co dočinění. Oni se k těm orgánům budou odvolávat, protože teď si nedovedu představit, že těch pozemků tam bude víc a každý budeme možná mít nějaké své osobní nebo jiné zájmy. A ta myšlenka tam padla. Pustme to všechno, byť nesplníme těch 30, maximum 30 hektarů, a pak se uvidí, jak ty orgány si budou pracovat. To chci jenom připomenout, abychom už teď v tomto okamžiku nezačali hlasovat a potom si, až budeme jít dál, najednou budeme mít problém. Rozumím, děkuji, máte pravdu, že takto jsme se bavili a myslím si, že to bylo pro nás nejjednodušší. Vyjmuli jsme ty obecní plochy, takže tady ty soukromé bychom možná mohli ponechat takto. Ono i když podle těch počtů těch výměr, tady těch ploch bydlení nemáme zase tak velkou představenost, že jsem to dobře pochopil. 20 hektarů je teďka zastavěných a 5 hektarů je navržený. Zastavitelné plochy, nové požadavky. Takže ano. Já bych se chtěla zeptat ještě v té 6, když by se to nechalo v takovém stavu, jak je to teď, tam budou ty pozemky takhle velké, nebo tam ještě bude někde zezadu nějaká příjezdová cesta k těm, kdyby tam ještě druhá, kdyby... Tam jsme řekli, že by se musela zpracovat ta studie, jestli si dobře uvědomuji, že? Tam byla asi před těma 3 nebo 4 možná je to už déle zpracovaná zastavovací studie, tenkrát ještě neměl požadavek pan Bolasovský s panem Samfrlou, to znamená ta velká parcela, která zasahuje až do 6, vás to teďka trošičku máte, že je to rozdělené tou cestou, tou červenou, jo. Tenkrát, když si dal pan Janíček vlastně požadavek, tak předložili zastavovací studii, kde vlastně uprostřed té parcely byla i průjezdná komunikace, která de facto navazovala už na stávající obecní, která je teďka slepá. Teďka tento pohled to mění, protože je logické, aby ta cesta tam byla vybudovaná, protože vede tam vysoké napětí a aby to navazovalo vlastně už na tu stávající cestu, která je tam vybudovaná pod tím vysokým napětím. Musel by se pravděpodobně, pokud to tak zůstane, tak by se musel přeřešit ten zastavovací plán. Já osobně bych se přimlouvala, ať se tam ta skála ještě trošku rozšíří, ať se tam ubere v těch pozemků, jestli by to bylo jenom trochu možné.
protože třeba, když vidíme pozemky ve Straně, jak jsou nalepené na ten les, tak ono to není moc takové, nevím, no. V tom obecných zájmu by mělo by trošku zachovat těch veřejných prostor, nebo těch lesních prostor. Dobře, takže je tady návrh vlastně... Nemusí to být celé zákon, ale aby tam prostě nějak, aby se to ubehalo. Takže je tady návrh, že bychom hlasovali o zmenšení té plochy 6 na, řekněme, přibližně takto nějak, aby zůstala zachována, jak říkali, že ta plocha té skály. Takže pan Krčmář? No, jestli je to návrh tady k tomuto hlasování, tak já dávám návrh, aby jsme hlasovali o tom, že nebudeme hlasovat o pozemcích, které jsou té individuální a smíšené zástavbě soukromí. A necháme to tak. Individuální smíšené zástavbě soukromníků? Tam byly ještě některé na těch pasekách a podobně, tady máme taky ty fialové. Dobře. Takže já dávám návrh, aby se hlasovalo, že zastupitelstvo o těch pozemcích hlasovat nebude. A nechá je navržené všechny, jak jsou. Dobře, takže protože je to protinávrh, tak bychom měli hlasovat prvního návrhu pana do protinávrhu, tedy návrhu pana Krčmáře. Takže hlasujeme o tom... Pane starosto, pardon. Pardon. Ano, Děkuju za slovo. Já k tomu jenom takovou souvislost menší a možná i zvlášť pro pana Krčmáře. Pojďme se podívat asi trochu do historie a možná nám to ujednoduší trošku náhled na ty pětky, šestky, jak říkat, ty soukromé parcely. Tam a konkrétně u té šestky, dobře, že tu pan Janíček dneska je, já nevím, jestli jsem to slyšel dobře, ale prý to snad pan Janíček koupil od státního pozemkového fondu a to znamená, že to nebylo jeho pravděpodobně od prvopočátku, že by to nějak zdědil a bylo to nějaké rodinné dědictví, ale prostě patřilo to pravděpodobně teda státu a patřilo to všem, tak si myslím, že minimálně z tohoto důvodu, jako bychom si k tomu měli co říct, nebo měli právo co říct a ještě dobře, já jsem strašně rád za to, že to tu ten pan Hajda zmínil, za to, že prostě opravdu ta skála je jako takové místo pro oddych a pro tu každodenní rekreaci a kdo to tady, zeptám se trochu i pana Dubiny, kdo tady prostě za to v rámci toho územního plánování a těch nových územních plánů, kdo za to prostě bojuje, aby nám to něco zůstalo, jo? Jako já tu vidím bohužel takovou jenom snahu, prostě tak se tu přihlásí 20 soukromníků, 30 soukromníků, pak obec, že tu potřebuje nabízet volné parcely, ale kdo tu bojuje za to, aby nám to zůstaly ty naše zákoutí v té obci? Tak musím odpovědět já. Myslím si, že je to právě ten pořizovatel, to je město Valašské Meziříčí a kraj, který právě vyhodnocuje všechny tady ty žádosti a porovnává to podle nějakého toho územního systému ekologické stability, aby třeba to nezasahovalo do blízkosti lesa a vyhodnocuje všechny tady ty Pardon. My jsme opravdu jenom takový orgán, který může přijmout požadavek a dát to do návrhu. No, prosím. Bohužel, Ilo nebo pane starosto, já tady v tomhle bych zase trochu nesouhlasil, ten kraj, on prostě tu naše dědinu nezná, on tam postupuje možná v rámci nějakých svých tabulek a to samé městský úřad ve Valašském Meziříčí, jo. Bohužel byl jsem donucen k tomu, že jsem se tam v minulých letech musel jít sám osobně přesvědčit a prověřit, v jakém stavu prostě ten náš územní plán té obce je a bohužel já jsem se zděsil a říkal jsem vám to už loni, předloni na schůzích zastupitelstva, jakože se tu plánuje hodně nestandardně a psal jsem i články do novin o tom, my tady od roku 2006 jdeme vlastně velmi nestandardní cestou, kdy se neprovádí žádný jako územní plán, ale provádí se vlastně nepřehledná změna za změnou a řekněme si, kdy jsme se tu takhle sešli třeba jako dneska. Dneska je to poprvé. Dobře, ale už jsme tady, tak potřebujeme to vyřešit. Teďka už bych to možná
zase nehrával se v té minulosti, protože bychom se k ničemu nedostali. Já se ale k tomu zase musím vyjádřit, protože není pravdou to, co ty říkají, jako nestandardní. Zákon to dovoluje, nový územní plán je zapotřebí udělat do roku 2020. A do té doby, pokud by se dalo jít právním stavem, tak se mohou normálně provádět dílčí změny. Takže v ničem ta Zašova nebyla tak výjimečná, tak jak to tady prezentuješ. No ale pokud jsme byli jedna z 10 nebo 15 obcí tady z Valašsko-Mezříčka, tak to asi nestandardní je. A tak to na tom městském úřadě ve Valmezu řekli tohle. Nicméně zákon to umožňuje. Pardon, ještě taková věc, jako vlastně v tomto novém volebním období a cirka před rokem nebo rokem a půl, když jsem teda na vás apeloval, že nemáme žádný územní plán a je třeba to dělat, jako řádně a ne prostě pokoutně, bohužel, jako i ten dnešek je toho důkazem. Jako opravdu to nikde nebylo, to je fakt div, že ti lidi se tu sešli, že ti lidi se o tom dozvěděli, to je pro mě samotného překvapení, ale co chci hlavně říct, tady se na to určila jako prostě osoba za vás zastupitele a za obecní úřad, jako jste si určili nebo zvolili a ona se o to sama ucházela, paní vlastně bývalá starostka a dnes místostarostka paní Jinerka Mikošková. Jo, ale kde je dneska? Jako, tak poprvé tu jsme se sešli a ona prostě od roku 2006 nemáme žádný územní plán, jestli nějaké projednávání byly. No máme změny, ano, a s ním související změny, ale pane Dubina, řekněte prosím vás, vy asi neděláte jenom Zašovou územní plány a děláte určitě i jiné obce, tak potvrďte, že prostě jenom Zašova a Lešná a dalších 15 dědin z Valašsko-Mezříčka mají prostě územní plány a jenom Zašova ho neměla. Dívejte, tady tak tu situaci úplně přesně neznám, ale co se týká Zlínského kraje, tak v podstatě existuje, jsou to ještě desítky obcí, které mají starý územní plán. Zákon ukládá v současné době nový územní plán zpracovat do roku 2020, takže relativně ještě jakoby čas na to ty územní plány dokončit. Samozřejmě všechno vychází z financí, pokud obce nedostávají podporu ze strany kraje, případně státu ke zpracování, tak se do toho samozřejmě moc nehrnou, ale vy máte platný územní plán, který je možné formou aktualizací a změní měnit, takže ta zákonná povinnost je v rámci vaší obce naplněna. No, ale proč jsme ta výjimka, že? Jako... Jako v čem myslíte, že jste výjimka? No, protože v jiných obcích se dělal žádný územní plán, když co 4 roky a Zašova proč teda šla touhle cestou? Jo, vy myslíte, že se zpracoval nový územní plán podle nové legislativy? Ne, já nemyslím, poviníme teďka legislativu, ale to, že se zpracuje celkový kompletní územní plán na celém rozsahu celé obce a nepostupuje se tak, jak se tu postupovalo od toho roku 2006, prostě nějaká dílčí jednotlivá změna bez ohledu na to, jaký to bude mít dopad na ten celek. Jo, tak jak se domníváte, že tento územní plán měl být zpracovaný dříve, si tomu No v podstatě se k tomu schylovalo v roku 2010, kdy bylo našlapnuto k tomu a schválili jsme si i textovou část a potom se to někde prostě zapínkalo a je rok 2015. A jsme zase v tom bodě, kde jsme byli v roce 2010. Tak tady z hlediska toho postupu, tak to vám samozřejmě nějaké informace detailní pomůžu, takže na to vám můžu odpovědět jedině ze strany obce, byste asi získal k tomu postupu nějaké podrobnější informace. Ano, mám Falce hlásí, prosím. Já to omlouvám, já bych jenom poprosil, neřešme, co bylo 26 na 10, pojďme vyřešit teď, tady máte územní plán, to, co říkáte vy, není pravda. Ale. Můžu to říct vlastní zkušenosti, že opravdu nejsou v okolí, že mají všichni územní plány, není to tak, nemuseli bych hledat můžu do Zubří a jsem tajemníkem zbytského řad, vím, o čem mluvím. Zubří spadá pod Rožnov, myslím. Ale to jo, ale no. Já jsem mluvil o Valašsko-Mezříčsku. Jo, ale to je to jedno, já si myslím, že to bychom tady poprosil, protože řešíte na tady co. Takže já se vrátím k tomu, o čem jsme se bavili. Byl tady návrh pana Krčmáře, že by zastupitelstvo
souhlasit. Navrhovala to paní místostarostka, že bychom to nechali tak a že by se potom jsme se vyjádřili, nebo vlastně, že bychom vzali na vědomí až potom to, co nám řekne kraj. Na to jsme se nedomluvili. Jsme se domluvili na pracovní zastupitelstvu na to, že se dneska bude hlasovat. To znamená, že může se stát, že pokud tam půjde veškeré tyhle, řekněme, nové požadavky a kraj to z nějakého důvodu schválí, tak máme zastavené paseky. Je to trošku takový alibistický přístup, to znamená, že bychom měli skutečně si k tomu vyjádřit a myslím, že k tomu nám dobře slouží ta zpráva od, řekněme, realizátora celého toho územního plánu, kde je doporučeno, které parcely ponechat a které vyjmout. A těch parcel tam máme, tuším, že nějakých 17. A pouze 4 parcely jsou takové, které splňují tu zástavbu v té horní části v těch pasekách. To znamená, pokud se to všechno odjede na ten kraj, tak se klidně může stát, že nám to schválí a máte zastavené paseky. Dobře, já bych to možná vrátil, tak já bych to možná nespojoval. Tak hlasujeme teďka tady, jestli budeme řešit ty plochy v tom bydlení individuální, to je to červené, ne to pasekářské. Já si myslím, že tady těch problémů tolik není. Jediná možná sporná lokalita je tady ta plocha číslo 6, to je skále. Jinak jsou to vesměs, myslím si, že se mnou budete souhlasit, pan Dubina, vlastně ty plochy jsou malé, ještě je tady u těch daňků jedno místo, no z toho se tak ještě projít. Nebudu to tak jednoduché. Tak pojďme zpátky, plocha 6, zkusíme to v rychlosti projít. Kdo je pro zachování plochy 5 a 6 takové velikosti, jak je to teď? Budeme hlasovat, prosím vás, myslím, že diskuze proběhla dostatečně. Takže se zeptám zastupitelů, kdo je pro zachování velikosti? Pardon? Jak by to právě bylo? Vlastně ve bodu, ano, ještě pan Bolesovský. To je nahrávka na můj dotaz, nakolik tady těma rozhodnutíma my opravdu zasahujeme do soukromých práv soukromníků, vlastníků těch pozemků. Jako já si nemůžu to dobře představit a neumím si teď říct, nakolik moje zvednutí ruky jako ovlivní životy mnoha lidí. Jako, sami jste řekli, nebo padlo to tady několikrát, že dnešní projednávání územního plánu nebylo řádným bodem dnešního jednání, protože jsme se k němu měli v podstatě v zápise, který je platný, vrátit pouze v debatě ve smyslu nesplněného úkolu z minula. Jo? To, že se kolem toho spustil humbuk, to asi má svoje logické vyústění z pracovního zastupitelstva, tomu já rozumím. Bohužel jsem na něj nemohl být účasten, ale přesto si myslím, že teď jako rozhodujeme o věcech, které jako, jednáme pod tlakem jednak a jednak bez informací. Já prostě neumím si představit, že tady ke každému tomu pozemku umíme říct relevantní informace, aby jsme relevantně jako zvedli jako ruku. Opravdu nezlobte se, já myslím, že 60 parcel jako nemůže mít nikdo v hlavě, jaké jsou tam vlastnické práva, jaké tam jsou s ním záměry a tak dále, tak dále. Prostě mi přijde mi to, že teď děláme něco, co není dobře. Ano, Lukáš? Pavle, bych chtěla poprosit, neříkej, že tady je humbuk. Já jsem rád, že tady je dneska tolik občanů. Že takhle by mělo vypadat možná každé zastupitelstvo. Ale tak nevím. Tady o té 6. My víme, že to dříve patřilo pozemkovému fondu ta skála. Nemluvím o vašem pozemku. Tak já myslím, co patří panu Janíčkovi, myslím tu plochu. Jo, vy jste. Patřilo to pozemkovému fondu a pokud vím, tak pozemkový fond své pozemky předával, nebo jak to mám říct, předával obcím. Obec tady tohleto prodala panu Janíčkovi, nebo jak to tenkrát byla ta historie, nevím, jako jo, že
obec zbavovala? Ne, pozemkový fond, když se toho chtěl zbavit, nebo chtěl to nějak prostě to pustit, ale ze zákona, mělo by to ze zákona jít přímo první na obec a potom obec prodává pozemky? Pane Ječe, se vám